Fahrt, check me. Když si budeme moc, tak je potřeba být se... Někdo, já to dopiješ. Tak máme všichni. Co většina nemá. Děkujeme, zále. Srdcavější. Děkujeme moc. Já už zase musel zmakat ve vzniku. Na zdraví. Tak to jsem obdivovala. Samozřejmě máme jíspo. Je to hezký, jak jsme jí řekli, že jsme hrdí na to, že s náma šla a radši než konkurencí. Když jsme si připili a ona byla taková sebá, nesvá, no, ale nám to bylo jedno, až se tam museli vždycky rovnou to bylo celé. A ven. Teďka to Honzo uvidíš, jak se to nabíjí. Předávám doklad. Vůbec jsem se nebála, protože jsem si říkala, když zahynu. To jsem rád, no. Víte, já jsem se bál. To nejlepší, oslovenčině. Takže nebej vás, tak by ani ne, nikdo nebyl. To bylo to mi můj nás. Tadyhle, kdo bude s náma ve vzduchu, tak to hovoříme za chvíli nebo chvíli. Ne, to není podobně. Je to marketing, to není jako na nějaký dár, ale zároveň je to fakt nejlepší, co jsme kdy prodávali. Tak Maruši, ti jasný, co děláme na podzim. Ještě za mým to. Ano. Whisky! Maruš, teď pošlu. On ani ženu nepustí. Maruško, ať nám to bylo dobře. On ani ženu nepustí. Vy jste teda jako pozorovali, že ty zámky a takový... No, ekologický zemědělství. Nikdy žádná kravička. No, když to tam mám. Já už je povedu. Nechci, že mají ruce, jo. Nechci.